Českomoravskou vrchovinu si vybrali organizátoři jako skvělý start pro svůj nový projekt Koruna Česka a neb nahoru na horu. Tento ojedinělý seriál turistických výšlapů na nejvyšší vrcholy českých pohoří započal na Bílou sobotu, čili 15. dubna, v městysu Mrákotín, výšlapem na nejvyšší vrchol nejen Jihlavských vrchů, ale zároveň také celé Českomoravské vrchoviny na Javořici. Jsou tady velké závody nebo velké seriály v běhu na lyžích, v cyklistice a že není nic pro turisty. No a pak se rodil jeden nápad za druhým. Vymyslel jsem, že bychom mohli udělat seriál výšlapů na nejvyšší vrcholky českých pohoří, která mají přes 1000 metrů. A když má Himalaj 8000 a je to koruna Himaláje, takže my bychom mohli mít korunu Česka. Na rozdíl od Himaláje 8000 takzvaně v našem českém rybníčku k nalezení nejsou, ale na druhou stranu je tento seriál určen mnohem širšímu okruhu zájemců, prostě všem. A při každé jeho zastávce tak budou mít běžní turisté možnost setkat a poměřit si své síly s jednou ze známých osobností sportovního světa. Javořici navštívil jediný zlatý medailista z loňských olympijských her v Rio de Janeiro, Lukáš Krpálek. Dlouhodobě už mám rád turistiku, chodíme s rodinkou po horách. Tady jsem přijal tuto akci výšlap na horu Javořici, takže já si myslím, že to bude super. Škoda, že nevyšlo lepší počasí, že by to bylo ještě lepší, ale já myslím, že i tak to bude hezký víkend v hezkém prostředí na Vysočině. Mám to kousek od chaty, takže díky tomu jsem chtěl jet, takže já myslím, že to bude super akce. Organizované turistické pochody a výšlapy mají v České republice velkou tradici a tak není divu, že se na 837 metrů nad mořem vysoký vrchol sjeli stovky nadšených výletníků, turistů. Já to mám jako bývalý povolání, poštovní doručovatelka, takže chodím furt. Takže já to mám už teď jako v důchodu, tak udržování se, tak nějak, kondice. My jsme chodili už jako děti od mala s tatínkem do lesu na procházky. A jsem vlastně tady místní, takže kvůli tomu jsem sem šel. Je víkend, Velikonoce, svátky. My tady ve Studený máme chalupu, vlastně jsme z Prahy a dozvěděli jsme se, že je tady Lukáš Krpálek, tak jsme chtěli podpis. My sbíráme i turistické známky a rádi objevujeme právě. A já jsem nikdy na Javořici nebyla, protože jsem zrovna byla u babičky a jenom mamka s tátou šli, tak jsem teďka tady. Šli jsme s hasičema mladýma a kvůli Krpálkovi mě to hrozně lákalo. Někteří dokonce přijeli i na kole. Tam nebylo napsáno, že je kolo zakázáno, bylo napsáno pouze výšlap. Takže cyklistický výšlap, turistický výšlap, to může být jedno. Já tady kousíček dole totiž bydlím, Světlá pod Javořicí, takže 2,2 kilometru tady směrem dolů. Takže dneska už jsem tady po třetí. Celý tento seriál tak pro letošní rok nabízí 15 akcí, z nichž Petřín je vzhledem k délce trasy určen spíš běžcům. Nezbývá, než popřát mnoho zdaru a kilometrů při pokořování nejvyšších vrcholů naší vlasti. Turisté jsou, myslím, taková zvláštní rodina. Já jsem se k ním přidal poté, když jsem měl těžký úraz, spadl jsem z kola, měl jsem 9krát zlomený loket a nemohl jsem vůbec nic dělat, takže jsem začal chodit, protože jinak bych přibral, aby byl hodně protivný, ještě protivnější než jsem. No a ten cíl je hodně smělý, ale já ho vyslovím nahlas. Chtěl bych, aby ten náš seriál byl do 3 let ve velké 3 nebo 4, to znamená, aby se přidal k pražskému maratonu, aby se přidal ke kolu pro život, Jizerské 50 a pro chodce, aby tady byl seriál Koruna Česka a neb nahoru.